No, a zase to Švédsko, jo? Co tam na těch kapelách všichni máte? Grammy ověnčená kapela Ghost v maskách. A Tomáš tam prostě vlítnul. Na to, že kapela Ghost vznikla v roce 2006, tak se nezvykle brzy stala kulturní záležitostí. A to nejenom svou tvorbou, ale i show. Největší zásluhu na tom má jistě zpěvák kapely Tobias Forge, který Ghost vymyslel, a i její image. Tahle kapela nikdy neměla vypadat hezky, ale měla vypadat cool. V alternativních kapelách to můžeš vzít v úvahu, ale pro Ghost jsem chtěl, aby to vypadalo strašidelně a královsky. Něco mezi filmem o Drákulovi a Hvězdnými válkami. Za celou tu dobu, co to dělám, tak se v mé tvorbě objevují motivy ďábla. Od 90. let jsem hrál v death metalových a black metalových kapelách. Dokonce i české kapely jako Masters Hammer, anebo Thor, nebo Root mě inspirovaly a na nich jsem i vyrostl. I to se projevilo v image kapely. Zajímalo mě, jak je možné, že právě švédské kapely jsou tak úspěšné. Vzpomeňme Roxette, Abu a spousty dalších. Myslím si, že je to takovej efekt sněhové koule. V 70. to odstartovala Abba, ale 80. všechno změnili. To se vyrojili Roxette a Europe a to si myslím, že ti odstartovali tu vlnu. A tehdy 15-letý budoucí významný producent Max Morton si řekl, že když oni, tak já taky. A ten potom vytvořil Cardigans a na něj se namotali další a další. Kapela Ghost se stala snad nejslavnější, když převzala cenu Grammy v roce 2016. Tohle čeká málo kdo a od té doby plní jednu halu za druhou. Víš, úplně největší šok je ten, když vás nominují. To už samo o sobě je strašný šok a to meziobdobí je nervy drásající. Sice máš tendenci to trochu zlehčovat a říkáš všude, hele, v klidu, nominace bohatě stačí, ale čím víc se to blíží, tak to chceš vyhrát. Kapela Ghost mě doslova uhranula, to především skvělou hudbou, zpěvnými refrény a promyšleným příběhem. Kdo byl na koncertě, mi dá za pravdu, že jejich úspěch je zasloužený. O to víc, když je inspirovalo ke svému vzniku Česko. Na to jsem snad hrdý i já.